Nazdar lidi, zdraví vás opět Maron.cz u dalšího dílu ze hry Robinsonovy. Minule jsme skončili někde tady. No a dneska budeme pokračovat, minulý díl se vám hrozně líbil, no a těšíte se na pokračování, takže jdeme na to. Jdeme do školy. No, to sice není zrovna radostná zpráva, no ale musíme tam. Takže tady je nějaký týpek s čepicí, bouchneme do něj. Au! Počkej, teďka už neudělal. Tak dost! Tak jo, počkej, v některých skříňkách, pokud vím, něco bylo. Je učebná. Takže jak jsme se surovinama? Ok, suroviny nepotřebujeme žádné. No ale zničit školu. Kdo by odolal? A skříň nejde. Odolná potvora. To taky nejde. Tak, super. Jdeme dál, jdeme do další učebny. Co tady tato jde? Ano, jde. Ušej, ta tabule, myslím. Ne, ta tabule nejde. Škoda. Obraz taky ne, okno taky ne. Dobře, jdeme vybrakovat další učebnu. Počkej, tady jsem byl? Nebyl. No, tak tady tuto možná ušetříme. Ať to když neprotahuju. Takže. Teďka už to nebudu ničit, ale hledám zajímavé věci. Co třeba tady? Tam nic. Nic. Co tady? Tady nic. Co tady? Tady tak nic, počkej. Go, dinos. Zajímavé. O, tady něco bude. Nový grafický koncept. Wow. Zamčeno, jo. Nevadí. Brzy bude můj. Buřinkáč. Hihihihi, tlouštík. Au, pomoc! A když na ně udělám rozkladač? Jo, tak ty se tomu směješ, jo? Dobré, tak jo, počkej, potřebujeme se dostat tam k buřinkáčovi. Takže doplníme si elektriku. Dobití dokončeno. Tak a jdeme se nějak dostat k buřinkáčovi. Tady to ještě taky trošku prošmejdíme. Zapčeno, ok. Tady něco je. Tady asi není. O, je tady bedna nějaká. Nové schéma. Bomba. Tak jo. Tady je zamčeno. Taky zamčeno. Dobré. O, další děti. Ukaž, jak jsi to udělal. Dobré, nebudeme ty malé děti šikanovat. Ještě by si na nás někdo stěžoval a to teda rozhodně nechci. Dobrá. Takže, co tady? Zamčeno. Všude zamčeno. O, tolik dětí, kdo by odolal? Okej. A dolů. Buřinkáč. Utíká. Honem za ním. O, nějaký lístek. Udělat. Ukrást. Časolet. Vybrat ponožky. Hele, kámo, vždycky, když se zasekneš, zkus použít svůj skener. Třeba ti něco poradí. No, nevím, jestli by mi ten skener něco poradil. Někdy možná, jo, někdy, ale... Zamčeno. Počkej, tady už jsem. O, získám nějaký VR disk. Zajímavé. Není tam. Školníkové dveře jsou zamčené. Dobrá. Dobrá, tedy.
Počkej, tady jsem byl. Jo, jasně, dobré. Jdeme dále. Co tady? O, bedna. Bedna. O, co to je? Získám další VR disk. Dávej pozor. Dobré. Tady taky nic. Tam také nic. Dobré. Počkej. Haha. Přede mnou nic neschováte. Dobré, takže jdeme dolů. Zřejmě bude někde dole. Buřinkáč. Tak. Tu je zamčeno. O, tady je. Dělá to pěkný bordel. Tak jo. Zamčeno. Jak jinak? Takže. Musíme tady. No tak tam bys měl vyskočit, ne? Ne? Jo, vlastně ty tam musíš to i toto. Dobré. Chápu tě. Musíš poškodit školní majetek. Zase utíká. Udělat. Odcestovat do minulosti. Sebrat dítěti cukrátko. Tak jo, kde pak můžeš být? On bude někde nahoře. Podle mě. A mrkneme to tam. Zamčeno. Tady nic. O. Prima. Brr, co to tam smaží? Jako by tam smažil své ponožky. Nejde. Dobrá, takže počkej, kudma, my se tam můžeme dostat. Školníkovy dveře jsou zamčené a ten pořinkáč si tam vaří asi oběd, či jak to nazvat. Tak jo. Kudma? Jasně. Co to tam má? Zajímavé. A zase utíká. O, další stránka z jeho deníku. Zajít na výstavu vynálezů. Provádět lumpárny po telefonu. Tak kde pak bude ten uličník? Tam ne? Tady, že by? O, počkejte, tady jsem něco. Ano, perfektní. Připomínáme všem, že knihovna je zavřena. Právě stěhujeme přes její střechu těžké předměty a nepřejeme si, aby z někoho zůstal mastný flek. Mastný flek. Tak možná by se hodilo udělat z někoho mastný flek. Pořádně mastný flek. Ofisovač, nejde to zničit. Dobré, jdeme na střechu. Nebyl tady někde nějaký... O, tady je bedna, jasně. Aha, věděl jsem o tobě. Co pak to máme? Nové schéma. Na střechu. Na střížku. Bam! Tomu se říká demolice školy. Haha. Tak se mi to líbí.
Super. A tady je zrovna dolů. Dolů. Zase utíká. Bože. Počkej, není tu něco? Něco, co by se mi mohlo hodit. Obedno. Získán VR disk. To by mě docela zajímalo, na co ty disky jsou. OK. Ukradnout Levisu vynález. Připravit sirotka o sny. Dobře. Takže jdeme tudmo. Turma a dolů. Pokud si správně pamatuju. A přímo tudma. Zpátky, zpátky, rychle se vrát! Ale co časolet? Okamžitě! Ale... tak jo, už frčím. Čau, Karle, jsem zpět. Kdo to tu tak piští? Wow. Karle, co jsi to udělal? Na mě se nedívej, Wilbure. Předtím bylo vše OK. Tohle je horší než ten debakl s neviditelnou krávou. Uprostřed města je sopka. Tvůj táta pracuje pro někoho, kdo si říká Imperátor Stanley, a všude kolem běhají obrovský mechanický mravenci. Kapiš to? Počkej, ten Imperátor se jmenuje Stanley? To není vtipný. Máš recht. A víš, co ještě není vtipný? Mravenci šlouhli časolet. To už je dneska druhej. Až na to přijde tvůj Karle, táta. Karle, jsi trochu přetaženej. Hezky se uklidni, zhluboka dýchej a kochej se západem slunce. Pěkný západ slunce. Přimluž oči. No, hele, určitě je způsob, jak časolet vypátrat. Víš, možná bychom mohli sestavit radiolokátor. Ve městě je obchod s náhradními díly, ve kterým by měli mít všechno potřebné. Jdu na to. Dobrá. Takže, od teď vlastně začíná úplně nová hra. Kompletně se nám změnila budoucnost. Takže, počkej, promluvíme si s tímto. Dobré, takže se podíváme tady, jestli máme nějaké nové schéma. Potřebujeme 40, 50, dobré. Dobré, na nic nemám. Suroviny. Dobře. Takže počkej, kam mám teda jít? Promluv si s Jacobem. S Jacobem, tak, aby to správně řekl. Tak jo. Tady je všechno stejné. Tady se nám ale něco změnilo místo vláčku. Je tady taková to jednokolejka. Přestupní stanice. To je novinka. Tak jo. Z důvodu nebezpečné robomravenčí aktivity je vypnut vulkanický tramvajový systém. Imperátor Stanley se vám omlouvá za způsobené nepříjemnosti. Ale já musím do průmyslového distriktu. Tramvaj se rozjede i hned, jak budou eliminováni robomravenci. Děkujeme. Já se živím hubením robomravenců. Prý tu máte problém. Ano, prosím, informujte mne, jakmile vyhubíte všechny robomravence. Žádný problém, dělám to už léta. Jsme rodinný podnik. Jsem z deváté generace profíků. Mraveneček, mraveneček. Polámal jsem mraveneček, vidí to celá obora. Pojď sem mravenečku. Mravenci jsou docela odporní. Fungují trošičku jako taková malá bruska. Co to bylo? Nějakej... něco červeného? Dobře, velký mravenec. Wow. Cípni! Atak! Konečně.
Tak jo, ještě někdo. Ach jo, Udmo Serven. Tady nemáme nic. Nic. Dobré. Pravec. Au. Nepříjemné. Au. Jau. Tež. A ne. Bomba. Super. Jdeme dál. Ale ještě předtím si dobijeme elektriku. Tam je dobré, že vlastně když si dobijete elektriku, no, tak vám to doplní i srdíčka, že ano, takže to je takové více účelové nabíjedlo. Mravenci. A truhla. Získána postavička. O, počkej. Ne, vlastně to se mi tady teďka neukáže. Dobré. Další mravenec. Velký mravenec. Utíkej. Bum. Cipni. O, právě včas. Super. Máme tady otevřenou novou oblast. Tady se podíváme, jestli jsem náhodou na něco nezapomněl. Ne, na nic. Dobře. Pokračujeme dál. Kulička, tady někde byla zkrátka, pokud vím, tady. Jo, ne. No, neřekl jsem, že to je bezpečná zkrátka. Musíme si jenom správně. Jo, teď se to povedlo. OK. Je po mně. Ne, aspoň, že nejsem úplně na začátku. Časový rekord je 2 minuty 50. Sakra, tak, wow. OK, tady máme jakoby nějaké odpočívadlo. Na odpočívání není čas. Dobré. Stoj! Oh my god. Tak to bylo těsný. OK. Pokračujeme dál. Tady. OK. Wow. Docela špatně se to ovládá. Taková koule. Už budeme v cíli. Jo. Ty.
si... Já vím. Jsem... Můj Fanda? Můžu si půjčit tvoji rukavi... Na tuhle rukavici nejsi připravenej. Jak to myslíš? Promiň, kámo, ale takový, jako si ty, dobře znám. Nabíka není o vybavení, ale o umění. Já ji umím. Jsem dobrý. Dokaž to. Bude fajt. To bude fajt. Dáme bose. Ukážeme mu, kde je tu pán. Chceš vidět mistra v akci? Oh. Ne. Jo. Ne, vlastně ještě jeden. Ne. Jo. Ale tak. Okej, druhé kolo. Jo, bomba. 2-0. Wilbur vítězí. Aha, vlastně to tady má více kol. Jsem zapomněl. Tak, au. No, skoro. No, bomba. Pěkný. Okej, druhé kolo. Chceš vidět mistra v akci? Právě se na něho koukám. A bam! No tak, finální rána. 2-0. Se stal vítězem ty. Vítězství. Co? Ještě jedno kolo. Ach jo. Jo, vlastně tady jsou ty karty. Ou, zmrazil mě. Ne, zase mě zmrazil. Honem. Ne, počkej, spíše dál. Ještě kousek tam někde mezi to. No, nebo tak. Sakra, tam ten bonus by se mi hodil. A bam. Myslím, že teďka bude poslední kolo. Uvidíme. Jo, drtíme ho. Sakryš. Onem, rozmrzni. Tak se mi to líbí, Finální zásah. Ohni. Tak. Vítězím. Doufám, že to už bylo poslední kolo.
Zdá se, že jsem se v tobě mýlil. Umíš se vážně dobře hejbat, Wilbure? Na, reprezentační rukavice je tvoje. Díky, pane. Tahle rukavice střílí mnohem silnější kulový blesky, než ta tvoje lapačka. S pravencema udělá krátkej proces. Super. S mravencema udělá krátkej proces. To mi stačí. Tak jo, tady někde byla truhla, pokud vím. Ano, tady je truhla. OK. Takže, tady byl někde portál zpátky na základnu. Jo, tady je. Dobře. Pokud vím, tak by mi nemělo stát nic v cestě. Všichni mravenci, ne, vlastně nejsou všichni. Tato strana ještě není. Tak pojď, mravenče. O, tři rány. Fakt je to silnější. Tam je nějaký týpek. Já ho tam vidím. Tak jo, počkej, není tu někde něco? Není dobré. Jdeme si promluvit s velkým, žlutým, divným robotem. Ale nejdřív máme bednu. Nové schéma, super. Blíží se silná vlna mravenců? Jo, to vidím taky. Tyto střelecké věže jsou naší jedinou obranou. Musíme je za každou cenu ubránit. Už nic neříkej, postarám se o to. Jo, jo, no, postarám se o to. Jasně. Jo, postarám se o to, není problém. No, otevři se. Haha, mravenci nemají šanci. Dead. Jo, vlastně ono se to vlastně tak už odráží, že ano, když to vystřelíte. Au. Dobré. Super. Jdeme dál, jdeme dál. Oh my god. Oh, double. 4 kill. Dobře. Jdeme bránit. Baterie byly dobyty na 100%. O-ou, vosy. Fosy. Oni by měli jít zabít, ne? Tak jo. Další mravenec. Další. A další. Už to po mně střílí. Oh. Haha, nemáš šanci. Blíží se další. Au, že jsem ji trefil. Oh.
OK. Ještě někdo? Jak to věš? OK. Jen pojď. Oh, teďka jsem si bohl do mikrofonu. Sorry. Super, ubránili jsme. Znamenitě. Takže dobijeme si. Dobití dokončeno. OK, a pokračujeme dál. Vozík. Vozík. Už nám jede. OK. Přestupní stanice. Jedeme na přestupní stanici. Všichni mravenci byli eliminováni. Není tu nějak bedna? Očividně ne. Tak jo. Jdeme si promluvit s tou divnou roboticí. A je po nich. Děkuji. Tady je vaše průvodka. Přeji příjemnou cestu vulkanickou tramvají. To je bezva. Ale zaplatíte mi? Rád se nechávám platit hotově. Pošleme vám šek. Safra. Safra. Šeky neberem. Pouze hotovost. OK. Průmyslová čtvrť. A tam se podíváme příště. Takže já to tady ukončím. Doufám, že se vám tady tento díl líbil. A budete napěti, co budeme dělat příště. Takže já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mu dát like. Pokud byste měli nějaké dotazy, připomínky, však to znáte, tak můžete psát do komentářů. No a já se na vás budu těšit opět zase příště u dalšího dílu. Pojedeme do průmyslové čtvrti. Tak se máte na co těšit. Tak jo, to je pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím a zatím se mějte. Čau.